Ahoj, vítám vás u našich dalších novinek online. Mé jméno je Kulicar, ahoj. A já jsem David, ahoj. Máme to dneska pro vás hodně, takže jdeme rovnou na to. První novinkou, kterou tady pro vás máme, je, že Facebook vylepšuje možnosti custom audiences pro uživatele, kteří viděli video. Ty custom audiences jsou vlastně taková vlastní publika, kde si můžete měřit uživatele, kteří viděli vaše video nebo ne. Takže to je vždycky pro správce Facebookových stránek a pro lidi, kteří nějakým způsobem pracují s obsahem na Facebooku. Přesně Co tak. to přesně znamená, jak si to normální člověk má představit? Custom audience je takový jako pojem, který asi ne každý zná. Vlastní publikum už je lepší, ale co v reálu to znamená? V reálu to znamená, že vy si můžete vlastně nějakým způsobem do jednoho listu zaznamenávat uživatele, kteří v tomto případě viděli některé z vašich videí. Dříve jste si mohli otagovat tímto způsobem v podstatě jenom dvě skupiny uživatelů, a to byli uživatelé, kteří viděli buď první 3 vteřiny toho videa, anebo zhlédli 95% toho videa. To znamená, těch kratších to bylo jednodušší. Takže teďka to bylo takhle, tímhle způsobem mohl jsem pracovat jenom s publikem, z publiky, o kterých jsem mluvil. Ano. A teď nově... A to ještě doplním, že to vlastně bylo u jednoho konkrétního videa. Aha. Teď momentálně už můžete těch videí tam přidávat více, to znamená, že nemusíte do jednoho vlastně listu, vám může padat více uživatelů z více videí. A potom jako další novinka můžete si zvolit více možností, jakou dobu ti uživatelé vlastně sledovali to video. Takže jste možná nastavit, že chci zaznamenat jenom ty, kteří viděli 30 vteřin, viděli 75% a tak podobně. To znamená, mám nějaký historický videa na svých facebookové stránce, ty viděli různý lidi, různý skupiny lidí a já s nimi můžu pracovat nějakým způsobem, můžu na ně cílit reklamu. V tomto případě ještě nemusí vlastně až do těch nových, musí se aktivovat ty publiky. To znamená, nemůžu jít do těch historických dat, tak. Ale od teďka to bude možné. Jo. Můžu s tím publikem pracovat i nějak jinak, to znamená, můžu jenom cílit nebo můžu třeba cokoliv jiného vylučovat? V podstatě můžeš obě ty věci, můžeš tam nastavit třeba i časový okno, kdy se vlastně, kdy ten uživatel viděl například to video. To znamená, že můžeš pak zacílit na uživatele, kteří například viděli to video v posledních 5 dnech, to znamená, že mají živý paměti a ještě nějakým způsobem se pamatují a můžou na to nějakým způsobem reagovat. A nebo naopak je můžu vyloučit, předpokládám. Nebo přesně tak můžeš vyloučit uživatele, kteří nějakým způsobem s tebou interagovali v momentě, kdy chceš zacílit na ty nový uživatele. To znamená, že budu dělat nějakou kampaň na sběr nových fanoušků, tak můžu vycházet tak i tak, to znamená, můžu na ně cílit a naopak je můžu třeba vyloučit. Ano, můžeš tomu použít tu metriku. Perfektní. Já jsem takhle se podíval, ty si myslím, že jsem udělal námek, já zpátky, to bylo takový jako... Říká ti něco jako pojem Google Toolbar PageRank? Ježišmarja. Pro ty, kdo z vás neví, tak dřív to byla vlastně metrika, kterou Google nějakým způsobem dával webmasterům, jakým způsobem vlastně hodnotili kvalitu jejich webů. To znamená, že to byla metrika, která se asi skládala z nějakého pseudočísla, které znamenalo kvalitu a počet zpětných odkazů. Ono neznamenalo, to spousta lidí myslelo, ale neznamenalo. To bylo úplně šílený, tohle číslo bylo jedno z mála exaktních čísel nebo hodnot, které vůbec se ušly vyjádřit, proto se ta SEO komunita chytla jako modly a všichni prostě si měřili svý PageRanky, místo toho by dělali smysluplnou práci. Co je tam novýho teda? Už se zrušilo úplně. V podstatě Google ho úplně zabil, protože často to bylo využíváno historicky. Google sám ten PageRank už neaktualizoval dobrých pár let, takže to číslo dneska už v podstatě nedává smysl, je to jenom logickým vypuštěním celého tohoto problému. Takže si ho SEO odborníci nemůžou ani nikde dohledat, předpokládám, někde si zadat domén, ani ho už nemají v tom toolbaru právě nikde v browseru. Ještě pár týdnů tak bude, ale za chvíli už nebude ani v žádných toolbarech, žádných nástrojích, už tohoto číslo zkrátka nedohledáte. Tak sláva. Doufám, že to tam nenastříhám. Další radostnou zprávou od Google je odstranění referral spamu z Google Analytics. Jardo, co si mám představit pod tím pojmem referral spam? Referral spam je jednoduše řečeno bordel v Google Analytics. Návštěvnost, která přišla z cizích webů, na první pohled podezřelých webů, na první pohled webů, se kterými
v žádném případě nespolupracujete, určitě na nich nemáte odkazy, může to být mezinárodní weby, můžou to být ruské weby, můžou to být indické weby, každopádně na první pohled dokážeš identifikovat, pokud si vyjedeš na seznam referálů, seznam návštěvnosti z cizí webů, tak vidíš, že prostě žádný odkaz na tyhle webech nemáš. Typicky tahle návštěvnost, ten referral spam, se vyznačuje tím, že má 100% míru bounce rateu, míru odchodu a téměř vždycky nulovou délku návštěvnosti. Ale vlastně v podstatě to vylepšovalo výsledky návštěvnosti toho webu, je to tak? Ano, pro lidi, kteří to úplně nerozumí, tak je to, nebo vypadalo to jako dobrá zpráva, jako dobrá návštěvnost, nebo vám to zvyšuje čísla, zvyšuje ti to vizic, počet návštěvníků i vizic. Na druhou stranu ti to nezvyšuje obchodní výsledky webu, takže to zkresluje data, snižuje ti to konverzní poměr a znehodnocuje ti to veškeré vyhodnocování, zkazí ti to veškeré vyhodnocování smysluplné dat, protože ten referral spam ve výsledku může tvořit významnou část návštěvnosti. Určitě. Vlastně existovala spousta způsobů, jakým způsobem bojovat s tím referral spamem. My jsme to začali dělat, takže jsme vytvářeli vlastní filtry. Existuje nástroj typu Digmato a podobně, kteří to řeší za nás, automaticky aktualizují ten seznam těch spamových webů a odstraní to z Analytics. Nicméně teď je ta dobrá zpráva, že stačí mít aktivovaný ten filtr těch robotů přímo v Analytics a sám Google Analytics odfiltruje ty relevantní návštěvy. Je to významné zjednodušení práce analytiků a lidí, kteří se starají o data. Není potřeba vytvářet vlastní seznamy, vlastní filtry, nemusí dělat vůbec takový ty řešení, které jsme používali do teďka. Důležité asi tomu je říct, že v případě malých webů, možná někde těch větších, ale většinou to v případě malých webů, tak ten referál spam může být opravdu velké procento z vaší celkové návštěvnosti. To znamená, pokud máte nějaký menší web a v poslední době jste s Google Analytics zaznamenali velký pokles návštěvnosti, podívejte se, odkud ty návštěvy dříve byly a je tam velká šance, že to bude právě ten referral spam, který teď může očištěn Google Analytics. Ještě se ptám, jak se to zapne nějakým způsobem v Analytics? Někde sám aktivuje jakože check? Jo, je to v nastavení výběru dat Google Analytics a tam si jim přesně tlačítkem a checkboxem zapnu filtraci. A nic se musí dělat. Nic si dělat nemusíš. Blogeři. Pokud máte blog. Ne, jakože klidně se mi zeptej, máš blog? Nemám. To nevadí. Tak ti to protože ostatní domají. Jak máš blog? Nemám. To nevadí, ale pro ty ostatní, kteří mají blog, by mohla být zajímavá informace o tom, že Google teď vydal doporučení pro to, jakým způsobem pracovat s odkazy z tvého blogu. To znamená, pokud dostáváš, typicky se to týká případu, kdy tobě nějaká firma zašle produkt s nějakým očekáváním, že ty se pak zmíníš na svém blogu právě o té společnosti s nějakým odkazem na sociální sítě, web a jako takový. Teď Google vlastně doporučuje, aby tyhle odkazy byly opatřeny atributem nofollow, to znamená, aby nepřenášely rank, lidově řečeno. Co vlastně to znamená pro ty blogery? To já nevím, že blog nemám, ale to nevadí. Ale reálně to neznamená moc, protože jestli jsem to pochopil správně, tak je to jen doporučení od Google. Znamená, není to žádné striktní pravidlo, nepředpokládám, že by blogerům z toho hrozilo jakákoliv penalizace, jakýkoliv postih. To v podstatě ani nejde, protože Google není a ještě hodně dlouho nebude schopen rozlišit přirozený odkaz od toho nepřirozeného. Zkrátka, prostě to principiálně téměř není možné. To byla právě jedna z věcí, která vlastně jim tam vadila, že vlastně tenhle ten odkaz je nepřirozený. Proto by měl být uživatel, který to čte, by měl být schopen nějakým způsobem rozlišit, jestli čte reklamní článek nebo nereklamní. A tohle vlastně ten nofollow by měl být jako náznak toho, že to je reklamní článek v podstatě. Takže já, kdybych měl blog, tak se na to doporučení stejně osobně asi vykašlu. Jinak teda nemám rád buzeraci tohoto typu, ale pokud mi zkrátka Google není schopen za to nějak penalizovat nebo jakkoliv postihnout, tak není důvod tam jakkoliv zasahovat do těch odkazů. Já bych to prostě osobně nedělal, ale tím neříkám, nedělejte to. Je to věc zase další prostě utáhnutí šroubů
ze strany Google a to, že z toho není nějaká penalizace teď, neznamená, že nebude za 3 roky. Každopádně jenom otázka, k kolika lidem, ke kolika blogerům se dostane ta informace, toto doporučení a kdo z nich ví, co je nofollow. Tohle je prostě věc, kterou běžný bloger neřeší, vůbec o ní neví, co znamená nofollow, jaký tam je rozdíl a proč by ho to mělo zajímat. Jako dovedu si představit, že v budoucnu bude Google nebo kdokoliv schopen se domluvit s výrobci CMSek nebo nějakých řešení blogovacích systémů, že všechny odkazy, které budou vkládány do toho blogu, že budou defaultně nofollow. Na druhou stranu je to zase prostě vyletí vaničky z dětského, protože jakýkoliv odkaz nějakým tímhle způsobem omezovat a definovat je nesmysl. Takže jako dovedu si představit, že k tomu někdy dojde, ale nemyslím si, že to je reálné. Takže pak doporučení vaší strany bude bychom asi to nějakým způsobem neřešit, pokud ať už jste bloger nebo posíláte blogerům pravidelně nějaké jako produkty na testování, tak to asi neřešte. Jestli jste bloger, tak prosím vás apeluju na vás, dělejte smysluplné kvalitní obsah, aby každý se nějaký follow a další věci. Luďku, je něco, co tě pobavilo za poslední týdny? Teď o víkendu konkrétně to byl Jarda Jágr a jeho nepřímá podpora Apple. A on vlastně v podstatě je tváří technologického gigantu Huawei. A teď se mu na sociálních sítích podařilo takový, jak to říct, zkrátka postnul fotku, kde nebyl s telefonem, kde nebyl vyfocený s telefonem Huawei, ale s Apple iPhone. Což byl takový, nevím, jak se tomu postaví Huawei, asi trošku. Asi se jim to líbit nebude. Nějaké sankce tam třeba budou. Ale třeba z toho Číňani nevšimnou. Každopádně není dobrý kázat vodu a pít víno. Určitě. A pokud prostě děláte reklamu nějakým produktu, tak zkrátka nemůžete používat konkurenční. A myslím si osobně, že třeba tohle by v tomhle maximální profík Leoš Mareš. Tomu by se zkrátka Leoš dělá hodně reklam, mimo jiné i reklamní tváří Blažka, výrobce prostě obleků, košil a další věcí. A on si prostě nedovolí v čemkoliv jiném, v jakýmkoliv jiném obleku, v jakýmkoliv jiný košile. Prostě není možný. V tomhle je profík a jako budou. Neříkám, že Jarda není, ale v něčem jiném. Tohle zkrátka ujalo a je tady krásně vidět ten vliv sociálních sítí a vůbec toho digitálního světa, že prostě uděláš si selfiečko u zrcadla, nevím, jestli to bylo selfiečko, to bylo normální fotka, ale kdyby to bylo selfiečko, tak to není poznat, že to je Apple. Takže uděláte si fotku u zrcadla a zkrátka celý svět najednou se do tebe naváží, že proč Apple, když děláš reklamu jako nesmí. Lidi si to všimnou a na těch sociálních sítích ti to prostě tak sežrát. Je to tak pousmání. Zajímají tě do domény? Ne. Pojďme dál. Jo. Jak to víš, v kterém státě je zaregistrováno nejvíce domén na hlavu? Netuším, Amerika, Čína. Amerika, to by si myslel spousta lidí. Čína to je až na 3. místě. Britský Dominet totiž vydal zprávu, statistiky, kdy měřil počty národních domén v jednotlivých státech. A došlo tam k zajímavému zjištění. Vlastně nejvíce domén na světě je registrováno v malém státečku Tokelau, v Jižním Tichém oceánu. To neexistuje. Ten stát má asi 14 obyvatel, je tam registrováno přes 30 milionů domén. 30 milionů domén na 14 obyvatel. Ano. To je zhruba nějakých 22 000 domén na jednoho člověka. Perfektní. Je to dáno hlavně tím, že doména .tk je od roku 2000 zadarmo. Já třeba nemám představu, kolik je českých domén zaregistrovaných. Českých domén je zaregistrováno něco přes 1,4 milionu. 1,4 milionu domén. Jsme 13. v Evropě, tuším, a něco kolem 22. místa na světě. Takže zatímco na Tokelau je na hlavu 22 000 domén, tak my máme ani ne 0,112 na hlavu. Ano. Super. Zajímavé. To jsou dobrý Tokelau čani. Přesně tak. Každopádně předpokládám, že po dnešním vysílání se to ještě číslo zvýší. Kupujte domény .tk. Zadarmo. Super zadarmo, to se vám vždycky hodí. Čeká nás do nějaké konference, akce tento týden nebo příští? V nejbližší době nevím, o čem
zásadně nic, na co bych se těšil na přelomu března, dubna. Na začátku dubna je určitě e-shop summit, to je určitě akce, která stojí za to navštívit. Je teda v Budějcích, nicméně určitě, pokud máte čas, ještě jsou lístky, tak určitě vyražte, to dvoudenní tuším. A na konci dubna bude zajímavý e-shopista, myslím, že tam budou majitelé levného Elektra.cz, bude určitě zajímavé povídání. Tam se asi bude podívat taky. Takže tam se to případně možná potkat. Určitě. Máme tam ještě něco zajímavého dneska? Pro dnešek to bude všechno. Každopádně sledujte nás na našich sociálních sítích, na Twitteru, na Facebooku. Přihlašte se k nám na newsletteru, aby vám neunikla žádná novinka. A rozhodně tady dole pod videem stiskněte tlačítko odebírat. Budeme moc rádi. Přesně, budeme rádi a sledujte náš blog. Mám tam spoustu zajímavých článků. Mějte se. Ahoj. Ahoj.